Podívejte se. Máme zásuvku. Máme. U stromečku. U stromečku. Najdu moc. Celkem neplatí, to mě nezvyklá. Vy jste patrně, víte, v tom našem inzerátu důležitý údaj. Kde? Rozhodující věk mezi 20 a 30. To je daleko. To je prodlužová. Počkej, tam musíš mít u toho stromečku, ne? U toho stromečku musíš mít. Nemusíš, hlavně tam, ať to topí. A u toho stromečku tam není zásuvka, nebo co? No, tam je 5 zásuvek a všechny jsou obsazené. To je každou žárovku na jednu zásuvku. Všechny jsou obsazené. Tady tak samozřejmě mohl bych. Mohl by. Lapička být někde. Měla být někde jinde. Kde to jde? Ale tady jsou ještě 3.